Hello, my friends, vítám vás u neidentifikovatelné části Let's Play Half-Life, kompletně byl nekompletně naslepo. Minule jsme tady lítali na větráku. A dnes v tom budeme pokračovat. Co mám dělat? Tohle? Možná... Jsi tady. Power generator. Jdeme, nejdeme, co se děje, kde jsem? Nahoře, výborně. Nechceme jít nahoru, chceme jít dolů. No, tady jsme byli. Tady je to vlastně vypnutý. Nebo nebyli. Já nevím. Power generator off, jo, byli. Myslím, to nejde. Musíme s tím něco udělat. Co s tím uděláme? To mi fakt nic neudělá. Já tomu pořád nevěřím. Maintenance area. Že tady ty schody pokračujou. To je zajímavé zjištění. Dámy a pánové. Co jako tady mám dělat? Heleme se. Umři. Výborně. Ha. Co se stalo? Co to je? Co to je za pijavice? Nic. Dobře. Jak myslí? Jo, on se to vypustilo. To je chytrý, a co mi to bude? To je dobrá otázka, co? Takovou byste určitě nepoložili. Můžu to zapnout? Já jsem genius. A? Něco se děje? Tohle to se děje. A běž? O, teďka z ničeho jsem ním docílil. Počkat, ten větrák se předtím netočil, že ne tenhle? Od teďka z ničeho jsem ním docílil. Ty jsi měl nějaký výstřely? Já slyším nějaké výstřely. Dolu. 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 Jo. Ale kde? OK, jdeme je najít. Počkat, on se... Ne, to je vlastně zpátky. Myslím, že se dají ještě někam níž. To by bylo divný. Tak, kudy teď? To je moc dobrá otázka. Odpověď bude ale asi trochu obtížnější, že? Větráky. Protože tam něco je, nahoře. Jak se tam mám dostat? Jak se tam mám dostat? Když skočím sem, tak... Tak vybouchnu. To je dobrý poznatek. A musíme zase nahodit. To je ještě lepší poznatek. No nic. Bohužel s tím nic neudělám. Takže zombie střes se před mým hněvem. On se netřese před mým hněvem. Ale měl by. Tak, zničíme. Výborně. Jdeme. Proč nejdeme? Už jdeme. Dobrý, počkám, až se to vypustí, zatím půjdeme sem a rovnou to nahodíme. Já jsem genius. Opět. Už po druhý jsem genius. No jo, ale pořád se musím ptát, že jsme tím docílili, jak se dostanu nahoru. To nejde, tam nevyletím. Můžu se zaháknout páčidlem za ten okraj té římsy, bohužel ne. Víš, Gordone, víš. Ještě víš. Wow, jsem se právě odrazil od země. To je možná dobrý nápad. Dolu. Dolu. Děkuju. Mám 39 HPček. To není hezký. Odraž se. Říkám, odraž. On se neodráží. On si dovoluje oponovat. Mě. Prostě ne, neodrazím se. To není dobrý nápad. Nedělat to, co ti řeknu já. OK, já bych se zase chtěl dostat rád dolů. Dobře, já. Tak já se potřebuji zase odrazit, protože předtím se úplně vyletěl nějak nahoru. Prostě... Vyleť. Vyleť.
Věc už to nejde. Třeba ten druhý větrák je silnější. Zkusíme to prozkoumat. Očividně ne. Je úplně stejný. Mám 7 HPček. Skvěle. Umřu během 10 vteřin. 10, 9, 0. Oh, já žiju. Tak, počkat. Co si ho dolů? Teď neumřu. Teď umřu. Jep. Ne. Dolu. Wow, tohle bylo efektní. A efektivní zároveň. To je vždy dobré, když se tady to sloučí. Je to, že dnešní partopě stavíme celý na jednom místě. Můžu třeba jít tady tudy? Budu to brát jako ne. Tak znova. Vzhůru. Vyběhneme sem. 360 zapojení, tak ještě ne. 360 jump zapojení. Vedle, znova, to musím dát. 360 jump zmačk, výborně. Teď to vám zabilo. Jestli to vůbec dá, aby mě to zabilo. A já musím přijít na to, kudy mám jít. Kudy mám jít, to je otázka, na kterou neznám zatím odpověď. A zatím vypadá, že to skončí, takže mi budete muset, nebudete, uhohoho, ne, prosím, proč, umři, ne. OK. Dobře, budeme stát před profesionály. S 52 HPčkama. To bude docela hardcore epic fail. Tak 20krát za sebou. Věřte tomu nebo ne, ale bude to tak. Headcrab. To jsme možná zabili v minulým partu, už se fakt nepamatuju, bylo to celkem už dávno. A když jsem dávno, myslím, pár týdnů. No nic nevadí, jdeme. OK, co si můžeme vzít? Co bude ideální? Granáty? No, zkusit to můžem, nevím, jaký bude výsledek, ale zkusit to můžem. Tady tudy, jo, definitivně. Tak pozor a žerte granáty! Ne, neběž sem! Ohoho, tak to jsem ani nechtěl udělat! Umři! Dobrý. To bylo tak akční. Pojď sem výtahu. Jestli mám jít tudy. Doufám, snad. Jo, dobře, už myslím, že musím něco zmačknout. Jo, asi mám jít tady tudy. Určitě. Já už myslím, že mi vůbec nevšimne. Víš co? O, střelil do mě někdo? Ne, to byl jenom vánek. Aha, dobrý, tady to směřuje dolů. Ne! Ne, granát! Ha, granát. Výborně. Už tam hodil granát, že jo? Určitě. Dělej. Ne, to je snad ne. Tady jsme byli minule, ne? Určitě. Že nevím, jestli tady mám jít, to je ten problém. No ale, potkám vojáky. Takže asi jo. Snad, doufám. Tady jsme taky byli určitě. Jestli jdu blbě zase, musím dodat, tak to nebude nic nevšedního. No nic. Tudy. Tudy. Počkej, jak daleko? Teoreticky můžu jít zpátky. Teoreticky můžu jít zpátky hodně daleko, ale nevím, jestli to bude mít nějaký význam a účel. Výborně, dobře jád. Ale dobrý. Ne, já jsem pořád tady reaktivní. Ve mi to zabíjí. Kruť ventilem. Jako fate. Kruť ventilem. Zařil jsem to. Čeho jsem tím docílil? To je dobrá otázka. Tady tudy nemám mít. Mně se to tady nelíbí. Já jsem tady tudy šel, to bude fail, já tady nemám mít.
Možná mám. Hop. Dobře, to byl ten největší epický fail, který jsem kdy viděl. To nebylo moc odolný. No nic, potkáme nepřátele, to je dobře. To je moc dobře. Tady tudy mám jít? Jo, otevřelo se to. Hele. Řeš mi něco jako. Never gonna make it. You better go on without me. To je vše? Asi jo. A tady track power off, takže to zapneme, nejdřív se tady nabereme. Jo, super. Pojedeme vlakem? Zase? Myslím, že jsme jeli vlakem, co si pamatuju. Hop. Hele. Měl to tam nejdřív dotáhnout. Co to a pot... OK, tohle by mohla být hodně velká zábava. To po nás myslím šlo, nebo já nevím, už si to nepamatuju, ale něco mi to připomíná. Ne, že bych byl rád, ale něco mi to připomíná. Je to možná budu muset nejdřív dotáhnout tam, ten vozejk. Pak to otočit a odjet pryč. A jestli jo, tak si to tady uložím. Ha. Jeď, vozejk. Vozejk. Nebo ne? Jeď. Ono to nejede. Ono mi to zradilo. Ono to nechce jet. No ale ne, tam jsou nepřátelé. Co si říká, main power is, nerozumím mu. Oh, běž. Výbuch. Jdu dobře zase. Ne, nejdu dobře. Ne, tam se nedostanu. Určitě ne. Tam to se zase zpátky k power generátoru, jo? Uop, kolem. Dobrý, tady už jsem byl. Jo, už jim kde jsem. Hop, jump na žebřík. Tak nic. Mám 38 HPček. Ne. Proč tady nejsou nikde lékárny? Možná mi to řekl tam ten, bohužel. Wow. Tak teď jsem mrtvej. Track power off, jak se to zapíná? Zapni se jakýmkoliv tlačítkem. Umři. Umři. Umřeš? Tak proč mi asi neuděláš, co? Co to je? On se to nabíjí. Má to vůbec cenu? Podle mě moc ne. Wow, tak jsem se docela lek. Ale nevadí, já to radši loadnu, protože to prostě bez šance. Teď to o mě ještě neví, takže teď tady zmačknu. Něco, co to zapne. Nebo ještě musím něco udělat. Protože tam je off. Power generátor jsem zapnul. Co se po mně ještě chce? Takže by to bohužel neřekl, ne? Zas tam on? Nedá. No jo, já to taky přepnu. Tam ten vozík musím dovíct tam. Pak musím ní sestoupit. Víc zpátky sem, otočit to a odjet pryč. To je jasný. Ale jak toho docílem, to už je druhá věc. Začne nějaký čudlík. Dobře, tak ne. Nemačky žádný čudlík, jenom kvůli tomu umřeš. Ale co, to nevadí. Nevadí, každopádně nám bude končit part. Vím, že je to smutné a nešťastné, ale bude to tak. Takže máme posledních 30 sekund přibližně. Power generátor jsem zapnul, možná jsem tam měl ještě něco udělat, nevím co, ale určitě možná ještě něco jo. O, co tam děláš, ty jsi tam nebyl, proč tam seš teď? Přechází mezi loading zónama, moc hezký. No nic, já to tady ukončím. Takže, řekněte mi, co vám já dal v chatu, v komentářích, ne v chatu. Zatím tady hejpanin a uvidíme se zítra u nějakého let's play, protože pojďme do nějakého videa.